Tak dámy a pánové, přesunuli jsme se do čarokrásného Forlí a... krása tohoto města, zejména toho, jak to tady všechno hníje, mě do dneška nepřestává uchvacovat. Každopádně, ta pečeť je tady na vložně debilním místě, jestli dobře vidím. Tady někde to je, jo, tamhle dole. Pak krásný ten seskok, tak se člověk zláme hnátu. No, dobře, čistě teoreticky člověk se asi měl doveslovat na něčem, možná, ale ta už je teďka jedno, srát na to. Lítneme dovnitř, dokud to jde. A teďka fakt nevím, tady je to s tou chobotnicí, nebo je to až v Benátkách? Proskouváme, uvidíme, no. No, poslechněte si tohle. Ovlač se mi doslova rozpadá pod rukama. A stejně to byl šunt, už když jsem si ho kupoval, tak co. Jsem si ho koupil, protože byl v akci a vypadal celkem použitelně. Možná bych neměl Rokady, nemám nejmenší tušení, kdo to je. Dobrá. Ano, opět ráchačka v úžasně čisté vodě. Běžte do strážního domku, no tak... Viděli jste, no co viděli jste? Hrali jste všichni Mafii 2, že jo? No tak teď jsem zhruba tak v podobném stavu, jako když... Prdele, kam jdeš, jo? Jseš magor. Skákaň, aha, no už se chytám. No říct, ty, co to zas blbne? No, tak aspoň dokončím myšlenku, než přijdu na to, proč ten idiot neskáče. Vito, jestli si pamatujete, jak jak se tam Vito pokoušel vlézt do té fabriky kanálem a jak se na něj vylili nějaký sračky, tak... To je debil! No, Vito ne, Ezio je debil. No, jak se na Vita vylili nějaký chcánky, nebo co to tam bylo, tak... Asi v podobné věci jsem se teďka já do dole ráchal, takže dámy a pánové... Až tady budou nějaký stráže, tak ty mě ani nemusí vidět, ty mě prostě ucítí, jakmile se k ním přiblížím na 10 metrů. Je, tohle je takový úžasně bizarní systém, u kterého by opět šlo popsat, proč to dělat jednoduše, když to jde udělat složitě, že jo? Tak. Zase automatická kamera, děkuji. Co? Počkejte, to se... Jo, aha, no už se chytám, to se mělo proběhnout narychlo. Prince of Persia. Aby ne. Kurva! No, to bylo čestný, ty vás stačil málo a byl bych... Ezio odděleno dvěma. Dobře. Co tady? Znači, abych zase něco neposral tady. Čekejte, nemám nějak... No, tak to riskneme. Vezmeme to tudy a tudy ne. Tak očividně jsem měl zase vlézt do těch sr... Ty tam skáče jako klokan, vole. No, očividně jsem se měl zase vyráchat tady v tomhletom. Myslím, paměť... Ne, počkejte. Pomalu na mě, pomalu. Já jsem pomalu myslící bytost. Ne, tak tohle tady je z určitých... Jo, počkejte, já už asi vím. No, to je sprostý. To je sprostý. Ne, dobrý. Docela se mi líbí, že ty jednotlivé lokace právě tady těch... Tady samozřejmě ne. Právě těch pečití tak nějak připomínají celou tu... Hop, celou tu lokaci, jako komplexní lokaci, kde se to nachází. Počkejte, teď jsem řekl větu, která vůbec nedává smysl. Chtěl jsem říct, že ty jednotlivý místa, kde se ty pečetě nacházejí, stylem a vzhledově připomínají konkrétní a komplexní lokace, kde... Proč skáčeš dolů, debile? Proč skáčeš dolů? Prdele, to nemůžeš vylíst ty spíčený vody, co to je tohle, kurva? To je jaký spiknutí? No, konečně. Chtěl jsem říct, že to tady vypadá stejně jako celý to skurvený město, kde se ta skurvená pečeť nachází. Jo, takže když jsme vlezli do Florencie, uvnitř prostě byly krásné dlaždičky, krásná výmalba, když jsme vlezli do tady těch chcánek, tak to vypadá jako chcánky všude kolem po Forlí. Díky. Prosím, ty vole, já se snažím mluvit slušně a tu větu dohromady nedám, a když to řeknu zprostě, tak je to úplně... Ty debile! Kam to skáčeš? Za to může ta automatická kamera, která do prdele nevím, proč se chová takhle úplně spíčeně, protože...
No, sláva. No, zase tady je ten skurvený... Poslaná kamera, fakt. Co se posral na holý záda, ne? Teď jsem mířil do zadu, co měl se... Skurva... Vylez z tý posraný vody, já tě žádám. Do prdele, to nepřeskočíš? Ta hra mě dneska zase mrdá. Ty vole, já se těším na goti, kde nebudu muset řešit takovýhle sračky, kde je kamera úplně v pohodě. Co děláš, debile? Co děláš, ty? Přeskoč ten Proč to najednou nejde do piči, to předtím šlo? Jsem Na to sedu, kurva. Aha. Jasně, takže já jsem měl držet doprava, ne dozadu. Kurva už, co to je? Proč je to takhle? A já vím, proč je to takhle, protože tady ta skurvená automatická kamera, která změnila i styl ovládání. Já někoho zabiju, počkej, teďka schválně, teďka budu držet doleva. Jo. No pochopitelně. Ty vole! Mrdat tuhle, fakt. Ty mrdat ten level. Mrdat tenhle level do píči, fakt. Já už nevím, ty vole, já už fakt nevím. Tady se na jedným spíčeným kusu něčeho zatrhnu jako idiot. No, bezva, tady to přeskočíš, úplně v pohodě. Teda řekněte jako, no dobře, kdyby měl skočit na druhou stranu, tak ta kamera sjedne na druhou stranu. No jak to, že to najednou jde? Proč to předtím nešlo do prdele? Tak jsem debil, nebo je debil ta hra? No, ale najednou to jde, kurva. Já už ničemu nerozumím. Fakt ne. A tady je zelený strážce, což je mimochodem, nemyslím zelený strážce jako Power Rangers, ale tady jsou stráži v zelených uniformách, co jsou teda spojenci s Forlí. Nechápu, proč bych je měl zabíjet. No, stejně je odkrouhnu, protože ta hra mě tak sere, že prostě mrdete na nějaký roleplay tady, prolejt se zmetku. Hej, děura, co? Tak, za A a za B já sedu na nějaký plížení, protože dneska už... Co to kurva? Co jsi jako všiml přes... Kurma, to jde, idiot. Co to? Aha, řetěz v cestě, chápu. Prděle už, ok. Ty vlastně nemusím vůbec nic dělat, protože ti stráži mi tady pomaličku přijdou, jakoby nic. Dneska někudy půjde debil. Obejde to, půjde spodem. Naštěstí. Ti nemusím přemýšlet. Aha, on to vzdal. Pak jo, no. Fajn. Senare. Já už to dneska nemám, ty vole, já to prostě tady všechno vojebu, protože... Mě to nebaví. Aha, tudy jo. Když tudy, tak... Aha, já to nevylezu. Aha, tak jo no. Ok, bezva. Uměl takovýhle hovadiny tady furt dokola, protože nemáme nic lepší na práci než... Co to kurva, kdo mě to vidí? Ne, na druhou stranu, ty mamrte! Bezva. Amíko. Jako vidíš? To je naposledy, to jsi mě viděl, vole. Taky jsem byl poslední věc, kterou jsi kdy v životě viděl. Tě odnaučí. Ty vole, buzorovat asasína při práci. Co tam je toho vado? Tam je toho vado, bude furt otočný. Ok, to jsem si vybral naprosto idiotský moment. Jako vždycky. Ty se proletíš dolů. Vlastně byl boss, tady se není kam proletět dolů, že jo? Tady je to všechno. Kurevský malý, tak to vyřídíme hezky po staru, dobře. Dobře. Tak to byly ty píčoviny, dámy a pánové. Na co, já jsem potřeboval prolít krev, aby se trošku sklidnil, protože ta cesta nahoru mě tak strašně srala. Ale fakt tak strašně. Oh, Kristova noho. Kudy dál? No, zase automatická kamera, která... No, dobrý, tak tentokrát to se mnou nevyjebalo, překvapivě. Jo, skok na závod, to určitě. To určitě do píči. Zase budu muset utíkat jako debil, co?
A do prdele rychle, já nevěřím tomu, že to vydrží dlouho, tak, tak ty vole, co nejrychleji to půjde. Aha, no to je takhle. To můžu zmáčknout, děkuji. Teda podle mě by byla větší challenge, kdybych to musel zmáčknout na začátku a pak to rychle proběhnout, jo. To si myslím, že by bylo lepší, ale tak okej, no. Tady ta část, no vůbec tady to šplhání je těžký jenom ve dvou případech, kdy se posere ovládání, kdy se posere kamera, což... Jak jste sami viděli, se děje celkem často. Dobrý. Tak malej tělocvik nezaškodí. Jo, a to je druhá věc mimochodem, já silně pochybuju, že v realitě jsou takhle ty neštíty, erby, připevněný tak pevně, abych se po nich mohl plazit jako opice, ale... Dobře, no, dobře. Ježíš, tady bude ne, dobrý, to ne. Jakmile v těch kopkách člověk vidí hbitou strach, co jsou takový ti malí čuráci s tím debilním kloboukem, pardon, kloboukem, s tou malou helmou, která vypadá jako žalud, beze strandy, tak to jsou, prosím, no vlastně čuráci, to jsem řekl správně, tak prosím, v tomhletom případě člověk ví, že následuje honička, já honičky nerad. No, to vlastně to dává smysl, člověk uvidí stráž, která vypadá jako pták se žaludem a bude honička. Ta hra umí být nesmírně logická, dámy a pánové. Jdeš až sem, nebo nejdeš? Nejdeš, tak ti hold prostě kuchnu takhle postaru. Žádný ekolo. Bude, dáj kolo. Chcíp kolo, tak. Kolo života a smrti, pokud ta věříš v reinkarnaci. Tak tam je ten hlomek, jaký měl točený zády. Co to? Jsem slyšel nějaký pohyb. Že on leze za mnou zmetek. Nebo ne? Nevím. Nevím. Co to? Je tamhle je, aha. Nevím, jestli jste to slyšeli, ale to byl zvuk, jako když stráž někam šplhá, jako oni tak hekaj. Jako při infarktu, nebo při velmi nevydařeným sexu. Tak jsem si myslel, že leze za mnou, no tak... Asi ne, no. Asi ne. Dobrý, tak tady to máme vyčištěný. Ani nevím, jestli jsem to čistit musel, ale tak... Člověk musí, tak... Aha, nemusel. Já jsem sem vůbec nemusel šplhat, protože... Je to nikam nevede. No to je prasárna všem. Já to nemůžu udělat nějak... No já tady nemůžu pročistit z vrchu, to je sprostý. To je v rozporu s jakým... Prdele. Zmetku zasraně, to jsem musel vyrazit toho skurvenýho rohu, zrovna když jsem šel, co? Čekejte ty vole, bych tady nerad. Aha, ale je zmetek, tak šup do sena, rychle. Zbavit se tohohle šmejda. Když chlap zatáhne jinýho chlapa do sena, tak to může skončit bůhvíjak, ale věřme Eciovi, že to, co jsme viděli, bylo jediný píchnutí, který udělal. Tak, a tohle zmrda bacha, a tohle tlusto zmrda si musím dávat pozor, a jak tak známe, to určitě posadu. He looks familiar, chtěl říct. Už jsem mu nedal šanci, tak. Neodoláme, vezmu si sekirku, ačkoliv je mi to celkem na hovno. Ty vole, kdyby to byl Brotherhood, tak to by si s tím mohl chodit. Nevadí. Tak. Tudy nahoru. Mimochodem ano, je úplně ideální mít koně v takové tmavé vlhké děuře, protože každý chce mít koně, který má revma. To je úžasný. Tak, stáje mají být provzdušněny a ideálně tak, aby šel kůň snadno vyvést ven. Taky mě zajímalo, jak sem dodávají seno, ty vole, to musí vláčet přes celé město. Co nás tohle... Já si myslím, že Forlí je blbý pro lidi i pro koně, tohle... Ty vole, to je ekvivalent... ekvivalent, já nevím, Pekingu, no, vlastně Peking, to je krásný zasviněný město. Co tady? Najděte pořád, to je jako všechno, jo? Bylo krátký, to musím říct celkem. Já jsem trošičku ztratil pojem, kolik těch pečetí už mám. Je to na čas? No, soudě podle toho zvuku to na čas je. Což, okej, dobře. Beru zpátky, jak jsem říkal, že je to lehký, protože očividně... Oh, kurva, přeskoč to, vole. Kurva, nahoru, ty jsi takový debil, Eci. Debile zaslaný, měl jsi vylézt nahoru! Tak těžký pochopit, ale skoč, rozbíj si hlavu, debile. Kurva, já jsem se díval, kolik mi čas času zbývá, no už, ty vole...
Když jsem nasraný, začnu mluvit jako mistr Yoda, s úplně stejným slovosledem, do prdele, ale jsem si říkal, kolik mi asi zbývá času, jsem se díval v domění, že Ezio není kreten a šplhá nahoru a ne ten debil, jsi tam Spider-Man. No prdele, vylez nahoru, tak těžký pochopit, čuráku, zasranej italský. Kurva mrdá to už, dneska. Přeskočit, nahoru vylez z metku, děkuji. A tref se, vole, houpej se, debile, skoč! Ty vole, to bylo těžký, kdybych to posral, ty vole, tak já ten ovladač rozmátím. Kurva už. Víte, jaká je nevýhra těch her, že nemůžu do ní vrazit ruku a tomu hlavnímu hrdinovi nafackovat. Dobrý, klid. Musím si snížit hladinu adrenalinu, protože jak mi vyletí nahoru tlak a adrenalin, tak já normálně začnu koktat. Já koktám i normálně, ale když se rozčilím, tak to je v prdeli. Buďte rádi, že nemáte nějakou skurvenou vadu řeči jako já. Tyhle, víte, kolik mi dalo práce, než jsem mohl točit nějaký video na YouTube? Jsem musel fakt cvičit. Opět aktivita vykrádání hrobů. Protože proč ne? A tady jsou očividně posedlý dveře, protože se hejbou. Kde jsou ty posedlí? Okay, no. Jo, aha, počkejte, aha, to se tam můžu vrátit, tam, proč bych se tam chtěl vracet, ty vole. Mi to jednou stačilo, ten pohyb vpřed. Nádherný, jasně, skočit takovýmhle způsobem, bůh ví kam do prděle, když člověk neví kam to vede, aspoň ten shooter si mohl napřed hodit. Pamatujte si, když chcete skákat do neznáma a musíte skočit do neznáma, tak hojte napřed šutr, abyste zjistili, co je dole a jaká je tam hloubka. Ty vole, kam jsem to až došel v tom podzemí, to je nějak moc daleko, ne? Jo, já už se chytám, já jsem asi celou dobu šel kanalizací, chápu. Mě si nevšimejte, pánové, já jsem z městských vodáren na kanalizaci, jen jsem tady prováděl čištění. Nebo bych mohl citovat Jamese Bonda. Nečímejte se mě, pánové, jenom jsem venčil krysu a trošičku jsem zabloudil. Tak, nabereme si obligátních 100 florinů, které jsou mi úplně na píču. Co ještě 75, toto město je fakt hodně v píči. Tak dámy a pánové, to je z tohohle města všechno a... To je vůl. Tak to je z tohohle města všechno a já... Mě asi čeká Florencie, jestli se nepletu. Ne, Florence, to je píčovina, ve Florencii se můžu bejelo. Benátky, musím do Benátek, jo, Benátky, haha. Nuže, teď jsme v Benátkách, tady se očividně ještě pořád paří, no to je dobře, ovšem my jsme sem nepřišli pařit, my jsme sem přišli pracovat. Napřed facha, potom zábava, tak a... Tyhle, tak vylez nahoru, kurva, to je takový problém, ale jsem tam vyskočil. Čekejte, ten vstup je někde tady úplně zapiklovaný, já už to vidím. Nevidím, ale někde tady... Čekejte, ta hra z mě dělá zase idiot. Jo, tady je, no tak to je prasárna. No, já už si bohužel nespomínám, kde je jaký úkol, ale někde tady v Benátkách musí být ten easter egg s tou chobotničkou. Na ten se těším, to se chci zase hrozně vyzkoušet. Do prdele. Selhává mi průdušnice. Chtěl jsem říct, že jsem si ještě schválně četl, jak se k tomu easter eggu dostat. Doufám, že to nezvořu. Ne, tak to ještě není ono, to je až ten úplně poslední. A soudě podle toho, že koukněte nahoře, nalevo, jak mi naběhl ten červený bullshit, tak tady budou určitě všude samý skurvení vojáci. No, jasně. There is something moving over there in that haystack. Sit back down. We're in the middle of playing a tarot game. This time I saw something. I know it. That's what you say every time. You were right. There was something in the haystack, you feminucha. I'm tired of your jokes. This isn't funny. I could have been killed by that. You don't take our work seriously. Prtele, tak kurva, zapí ho, vole, zapí ho, když mačkám útok, proč to nejde? And you're dead. Because of rats. Aha, ale nemoc daleko, už chápu. Mě zajímalo tady jako, já vím, že mi tamhle toho Varomy zdrhá, ale to je skript, to je úplně jedno, ale mě zajímalo, který Paco má na stráži, ty vole, to je tu skurvenou těžkou plátovou zbroj, víte kolik to váží, kurva. Koukejte, hele,
A teďka se na mnou rozběhne zmetek. No, já bych ho teda možná mohl odkrouhnout. Počkejte, já nemám střelivo. Já si vůbec tak myslím, že to nepůjde, protože... No, protože skript, vole, to je tak hnusný slovo, že se ho bojím říkat nahlas. Stoj ty zmetko, sakra. No dobře, kdybych měl teďka bouchačku, tak bych ho možná mohl odkrouhnout, ale podle mě to nepůjde, protože ta hra mě prostě nenechá. Co to děláš, Eciáku, vole, nahoru. Vidíte to, jak tam zastavil idiot? To, já vám říkal, že ty honičky do prdele nenávidím a na tom si trvám, protože mi fakt jsou strašně na nervy. Počkejte, já jsem možná mohl vyskočit a zabít ho vzduchem, no tak moje blbost. Navíc ta hratika začala strašně řvát a mě to trhá doslova uši, ty vole. Kam to ten debil skončil? Proč skáče jako piče, kam... Ty vole. No. Tak počkej, ty to neposrat. Jeci, jako jestli to posradeš i tentokrát, tak tě zabiju. Na nevím, co je tam za problém, prostě rovně. Skok a zhoup. Je to jednoduchý. Ty, no nevím, prostě skočil teďka, vole. Yes, I think. Ty vole, ne... Já myslel, že ve službě se masturbovat nemá, ale... Je dobrý. No. Bože, už chápete, proč nenávidím honičky, to je tak jako... Hrozně... No. Protože člověk... Člověk jako běží jako idiot a je mu to úplně govnu, protože ta stáž stejně vždycky zdrhne. Já myslím, že fakt ten skript nejde nějak... Do prdele, proč jsi skočil takhle někam... Já nevím, ty vole, já nevím, je to tím ovladačem, nebo... Nebo já už nevím. Ty vole už kurva! Za to můžu taky vysrat kurva! Ne, do prdele, on měl, já držím skurveně, aby běžel rovně ten debil skočí na levo! Napravo. Ne vole, to není možný ty vole. No, teďka konec, zdrhl mi debil. No, konec. Konec kurva, už mě být dávno mrtvej, ale by tady... Ty vole. Si musím se dát nějaký pořádný ty vole, nebo si musím někde najít nějaký program, který umožní, aby DualShock kooperoval s PC. To je mimochodem taky pěkně na píču, protože u některých her to jde. A u her, který jsou na Steamu, protože Steam udělal takovou úžasnou věc, že dal plnou kompatibilitu. Konečně vytuhl, zmrt zasranej. Na Steamu je teďka plná kompatibilita s tím s DualShockem, což je super. Ale ty vole, u těch non-Steam her to nejde, to mě hrozně sere. S tím bylo potřeba něco udělat, ty vole, nahoru. Nahoru, vole. No ne, dolů, vole, dolů, debile. Počkejte, ten skurvený hbitej čurák, počkejte, toho si vychutnám, zmrda zasranýho. Se bude divit. To co by mě zajímalo, jako co teďka budou dělat. No já tady počkám, v pohodě, já mám času dost. Zase ta hra se fakt chová jako magor. Já si to nedokážu představit, abych to hrál normálně s klávesnicí a myší, to by... Tak. Nechceš to zdát, hovado zasraný? Co to je do... Viděli jste, jak ta kamera jebla? Dobrý, tak ho ubudám tady takhle tímhle v obou ruč smrda zasranýho. Chcípni, hovado. Už... Kurva, zhebneš. Nezebneš. Sebneš, chcípni, smrde, zasranej a nesrnu mě, buzerante! Mohl to mít jednoduchý, ale dobře, zemřel s pomalou bolestivou penetrací, až si z toho ejakuloval krev. Kurva už dneska. No. Ty vole, hrát to s myší, tyjo, tak bych jako takhle běžel nalevo, napravo. Ne, to mě fakt sralo, ty vole, já si moc dobře pamatuju, jak jsem to hrál s klávesnicí a myší, jak jsem jako idiot jezdil s myší ze stany na stranu, aby ten Ezio skočil kam má. Ty vole, takhle aspoň mám kontrolu nad tím, kterým směrem běží. Jo, to je výhoda toho, tady je ta chobotnička, to je výhoda toho hrát to s tím kontrolerem, jo, protože se vám líp kontroluje Ezio v pohyb, jo, ale kamera je úplně na piču v případě gamepadu i v případě myši. No, smutný život. Takže je to taky možná tím, že mám prostě nekvalitní gamepad, když jako no, nekvalitní, stál něco přes 500, tak to by možná i víc, 800 myslím stál, tak to by už mohlo být něco kvalitního, ne do píči. No, je zase ta debilní
například animace, děkuji mnohokrát, tamhle je časostroj, který mi ukazuje, kolik času mi zbývá, než se to posede. To je taky typ úkolů, který nenávidí mladčas, tyhle, to bude rage quit, dámy a pánové, to bude rage quit. Děkuji. Děkuji, stáhneme, co jsem kurva vůbec nepochopil, co mám dělat, ale... Tak počkejte, ta chobotnička, teď jsem to udělal, myslím, ano. Když teďka budu chvilku čumět do vody, tak ta chobotnička by se měla co nevidět objevit. Já schválně nechám chvilku jet, když jak to prostřinu, ono to je za nějakých 20-30 sekund, teoreticky. Doufám, že dělám to, co má, ona se pak spustí automatická animačka, která mi to ukáže. A mám pocit, že jsem udělal všechno, co jsem udělat měl. Uvidíme. Holy shit! Pane bože, jo, je to stejně hnusný, jak si to pamatuju, ty vole. Dámy a pánové, bych chtěl podotknout, že tohle bylo asi, já nevím, asi šestý pokus, ty, než se mi to podařilo nahodit ten easter egg, já nevím čím to je, jestli to fakt člověk musí, no možná jsem se přepočítal, ale prostě několikanásobně furt dokola jsem tady zapínal tady do píčovinu a chodil jsem k tomu ok. Jo, tady ještě ta druhá část, jasně, pamatuju si to správně. Škoda, že to je úplně beze zvuku. Jsem viděl nějakou upravenou verzi, kde Ezio zařval nádherným... myslím, že tady už potom nic není. Kdy Ezio zařval nádherným sopránem. No prosím vás, jak já jsem čekal, než to... Konec. Jak já jsem čekal, než to zapne, tak já jsem si tady četl 14. číslo dechberoucího zázraka. Ale dobrý, tak zpátky... zpátky do práce. Teď to bude náročnější, než čekat na paní chobotničku, protože tyhle teď budu muset... předvést své artistické schopnosti, což v praxi znamená, že to určitě zase posedu. No, tady ještě úžasně běží čas. Kurva! Co to? Jo, já s tím běžet pozdě. Aha, no tak to je milé. To mě vážně těší, kurva. Ach jo. Nahoru, ale ty vole, tady plavala taková obrovská skurvená chobotnice a já si tu ráchám jakoby nic, to je strašný. Jo. Chtěl tím to naštěstí vypnout a zapnout. IT crowd. Hello, IT. Can you try it? Teď nevím, jak je to kurva anglicky. Zkusil jsi to vypnout a zapnout. Běžet pozdě. Teď jsem udělal to, co jste po mně chtěli. Teď po nás jsem se k té zdi dostatečně nepřiblížil, protože ano, skurvená kamera zase do píče už. Ty vole, prostě nás to není tak, že se furt vymluvám na kameru, ty vole. Tady jsem fakt viděl, že jsem u té skurvený zdi. No dobře, tak ještě jednou ta samá procedura do prdele, protože proč ne? Ti ten krám a nemávej ruku jako nějaký skurvený Jedi. No, bezva. Tyhle, zaplalo se to vůbec? Já tomu nevěřím. On to má tíkat, ne, když je to zapnutý. Trošku jako bomba v aktovce pod stolem. Že jo, pane Hitler? On to netíká. On tak na to sedu. Jo takhle, aha, já jsem myslel, že to chce po mně skok a la Prince of Persia, ale je to takhle, no tak to, okej, okay, beru zpátky, tohle nebyla chyba kamery, to byla moje píčovina, moje blbost. Tak, co dál? Tudyhle? Jo, aha, no zase tohleto. Žádný Prince of Persia, prostě... Teď jsem ale běžel do píči rovně, ten debil skočil někam napravo! Kurva, už do prdele, zase, že to není možný tohle! Hej, ta hra mě prostě mrdá. Ty vole, jako prase. Já jsem svině, ne prase do prdele, tak mě nemrdej. Ty vole, svině, zejména svině v mužském rodě se mrdat nenechá. Ten čas určitě vyprší, že jo, ty vole, protože jsem se tady ráchal ve vodě jako naprostej pičus. Pěkně co jo, ty čuráku italskej. Bože, tohle mě fakt sere už. To nechte mě to dodělat, já už, no, ty doplav tam, kretane. Nechte mě to už dodělat do píče, já už tu mám plný kecky tohle skurveného sbírání skurvených pečetí jen kvůli jednomu skurvenému brnění. Bejt tam já, tak ty vezmu páčidlem nebo něčím takovým, to brnění si vezmu tak jako tak. Ty vole, je to možná tím, že mám templářskou náturu a že si myslím, že z hlediska toho konfliktu... Do prdele už! To se mi dáš poslanou prdel, kam to skáčeš, ty zmrde! Ty vole, jsi taková píša! Nenávidím, vole!
Altair, ten by se aspoň už utopil, a ty se v tom rákáš, ty vole, jako nějaký zasraný kapr. A já nenávidím kapry, proto říkám jako zasraný kapr. Kapr je naprosto odporná ryba. Plave v hovnech, žere hovna a chutná jako hovno. Ti už do prdele, ty zmrdě! Já nevím, jak ti to mám říct, mám ti to říct italsky? Jdi už do prdelo, ty čuráko! Fakt, ty vole, já už ne, ty vole, ne, ta... Já vím, že už to hraju dlouho a že mi ta hra možná říká, abych si šel odpočinout, ale kurva, ta hra mi nemá co poroučet. Skoč sem. Do prdele, jsem mačkal doleva, co je s tím skurveným ovladačem? Mě už to mrdá, ty vole, mě už to fakt mrdá. Ty vole, a jestli zase skočíš někam do pr... No, máš štěstí, zmrde. Ty vole, já už to nebudu hrát, tady tuhletu hru. To už mám tohle zmrda italskýho plný kecky. Fakt. Rovně, kurva. Čara, tak se zhoupni, mamrde. Kudy teď? On tudy asi ne. Ty vole, kudy teď, o piči? Ne, já tudy, já jsem slepej. Mám pocit, že mi adrenalin stoupl tak vysoko, že už kurva nejen, že nejsem schopný mluvit. Jo, přes... Vole! No ty vole, to já nedám. To já nedám, ten čas mi vyprší, kurva. Kvůli tomu, že hlavní hrdina je debil, očividně. Ty vole, jak se skočíš někam do prdla, tě zabiju. Fak zabiju ty čura medáne. Co jsi si dělal? Co to? Kurva už! Kurva ten ovladač se zastranej! Kurva už! Prdele už rovně, ty vole. Hej, ta hra mě dneska fakt už... Ne, to, co děláš ty zmrde? Co děláš ty zmetku skurvenej? Už je to všechno, doufám. Díky, pane bože, díky. Mrdat tenhle level, mrdat ECI a mrdat tenhle skurvenej ovladač. Ty vole. No už tu píčovinu otevřete, vy zmrdi zasraný. Vole, tohle mě fakt malem zabilo. Aby dávno z krku, kdyby to nebylo takový spíčený vladání. Ty vole. No jasně, vyráchej se v té spíčený vodě, jako by se předtím už to nevyráchal dost. No, tady to slyšíte sami, ty vole, tahle mě tak zvedla adrenalin, že já už fakt nezvládám mluvit do píči. Řeknu tu větu ještě jednou. Klidně si do té skurvený vody vlez ještě jednou, už tam byla asi stokrát, tě byla jeden italský. Už mám dost, ty vole. Jo, fajn, zase si vyberu tohle, protože kurva musím. Jsem spíčenej křeček, takže bez toho do píči neodejdu. Vlastně, vlez na tu spíčenou urnu. A už mě puste kurva odsaď. Blbý je, že tady není ani kapka alkoholu, ani Jameson, ani jiná whisky, ani slivka, nic. Po tomhle bych se fakt potřeboval ožrat, to piči, ale není čím. Já už to mačkám, kurva, já jsem nechal jednu bednu, mrdat. Patnáct let takový utrpení, to mi vylište prdel, fakt. Ne, dobrý, ty vole, už zbývá nám jedna kopka. A potom to mám do... Dobrej, končím tady. Už bývá jenom jedna kopka a potom kurva končím s tou spíčenou anabází. Mrdat tyhle mise, fakt. Mrdat. Dobrej, je to sama skurvená animace. Jebat, popojdem dál. Tak dámy a pánové, jestli se nepletu, tak tohle je úplně poslední pečeť, kterou je potřeba získat. Teda upřímně v to doufám, protože jestli tohle bude stejně skurvený jako to, co jsem teďka dělal před chvilkou, tak ty vole, já si půjdu něco rozmlátit, protože ty vole, ne, to píči ne, ať je to něco normálního, ať je to něco, čeho do prdele můžu hrát s tímhle tím spíčeným kontrolorem, který mimochodem už tak dost má problémy se spíčeným ovládáním téhleté hry. No dobře, není to až tak spíčený, ale
když to vyrobili, tak to mohlo být lepší. Jak mi tohle to připomíná Uncharted. San Marco. Jasně, že musím zmáčknout ten bullshit dole, v pohodě. Mimochodem je to obrovská katedrála a nikdo tady není, to je docela vtipný, ale dobře, dobře. Nebudeme šťourat. Pojďme to rychle udělat, ať už to máme do píči za sebou, protože... Au, au, au. Moje srdce. No hele, Legend of Zelda. Když něco mi říká, že na to si já vstoupat nebudu, co? Nebo budu? Budu. Tak pěkně děkuju, no do prdele, pěkně děkuju. Jo, navíc to bude zase do prdele na čas, co? No běž vole, je to na čas. A zatáhněte za páku dřív, než se vrátí, tak to proseru. To na poprvé nedám do prdele. No jak je to na čas, ty vole, tak já u toho chytám ty svoje... No jasně, ještě posraná kamera. Tak u toho chytám ty svoje infarktózní stavy, kudy do prdele dál tudy. A už ti to poseru, jak mám ve zvyku. Nic tady se těžko určuje, kudy se má... Ne. Čekal jsem... Dobře. Ne, dublbě. Dublbě do prdele. Dublbě. Si pište, že dublbě. Nebo že by šel dobře? Ne, šel jsem dobře, kurva. Nemůžu to restartovat, řekněte mi, že to můžu restartovat. No dobrý, ještě jednou mi to ukažte. Jo, to mě zmátlo, ono to sice ano, ukazovalo ten směr, ale ukazovalo to směr opatrovejš, tak jsem šel předtím dobře. Jo, moje blbost, přiznávám, tohle jsem posral já. A tohle už posrala hra. No ale ty debile. Teďka tudy, prosím tě Ezio. Já ti žádám, skoro na kolenou, neser mě prosím, neser mě, buď tak laskav, buď té lásky a neser mě. Prdele, co mám dělat tady? Jo, aha, tudy, no tak to je nádherný. No, času ještě co, relativně dost, ale... No, okej, beru zpátky, už tolik ne, ale docela rád bych to prosím dokončil, tak prosím Ezio, fakt ti žádám, neudělej žádnou píčovinu, už to mám dneska plný kecky. No už jsem u toho. Díky bože. Aha, takže rozflákám historický portrét, abych z toho udělal asasinský symbol, to mě fakt těší. Počkej ty vole, Nebude sebevražda se pustit? Bude. Ale koho to zajímá? Naštěstí to můžu přibrzdit náhodným chycením. Náhodným chycením. Bože, mám pocit, že mi odešly i hlasivky. Ne, prosím, ať už to mám z krku do prdla, ať už to mám z krku. Tudy. Jasně. Aha. Pff, to prděle, to je strašně dlouhý. To si děláte prdel. No to je úžasný tohle, ty vole, to je úžasný. No, tak bezva. Pohyb Ezio, pohyb. Tak tohle, to jsem na sebe fakt hodně zvědavý, ty vole. To jsem fakt na sebe zvědavý, co to? Co jsi to udělal, Pepíku, vole? Ano, tak pěkně děkuju, ty vole, a kam jsem to vletěl? No, bezva, tak jsem to restartoval, počkat. Jenom pro jistotu. Tak valíme, ještě jedno. Tak. Takhle sem. Ne. Tudy Ezio, vole. Tam jsi už byl a bylo to blbě, tak mě nesere. Pane bože, já už to chci mít fakt z krku, tuhle tu misi. Fakt to chci mít z krku. Vážně to chci mít z krku. Ne, počkejte, tady něco dělám blbě. Aha, jo, dobrý. Takže tudy. Já už fakt nevím, co mám říkat. Víte co, omezme to na dávky a pokusy o chroptění a nalezení správného do prdele. Kudy teď? Jo, tudy už si vzpomínám. Proč to musí být tak komplikovaný? No díky bohu, tady se aspoň chová normálně ta hra.
Hop. Ty vole, bych teďka slečel, abych se asi zabil. Ne, prvně bych zabil Ezio a potom sebe. Jo, tudy. Už to mám. Jo, dobrý, ten čas je na 6. Ne, to neumíš chodit jako člověk, ty vole. Na 6. ten čas je tady docela velkorysej, tak co to děláš, debile? Já nevím, kvůli té kameře nevím, jestli je to správně, ty vole. Jo, dobrý. Ještě dvě další tyhle ty pičoviny a budeme to mít z krku. Tak zhůru dolů. Ťap. Počkat, já tohle jsem už udělal, jo, jasně. Bože, to bude zase nějaká píčovina. Já už vidím, že u toho... Že mi u toho zase selžou nervy. No, už takhle z toho dostávám tik do prdele. No a to mi tady jako řekněte... Kde tady mám začít? Tudy? Z nudy? Já nevím. Aha, tudy. No tak to je chytrý. Aha, to tudy ne. Proč tady do prdele je, když ne tudy? Jo, tak ta hra mě zase dělá ta kreténa, co? Jsem měl přelézt přes tohle, co? No, tak nevadí, jak to zmáčnu ještě jednou tu píčovinu. Bo neměl, já už nevím. U téhle hry je všechno možný. U téhle hry je fakt možný úplně všechno. Tak, tu já jsem, co to? Ezio, ty mamrde, co to děláš? No dobře, tak tudy ne. Už to vidím. To tak kudy, já už nevím. Já už fakt do prdele. Kurva už. Jo, počkejte. Tady po tohle té píčovně jsem měl šplhat, že jo? Tady po tomhle, já už to mám. No, to je krásný tohle. Slez dolů, vole. Jo, restart. Jaj, bezva. Tak jasně, po téhle té píčovně nahoru. No jasně, kurva už. Ano, zase úplně na hovno kamera. No jasně, úplně, tak to kurva, to by byl takový problém, tu kameru nechat úplně normálně. To by byl fakt vážný problém, to tam nechat normálně, že jo? Jestli to teďka nestínu kvůli tomu, že jsem teďka udělal ten spíčený skok. To si mi děláš prdel, tak kudy jsem měl jít? Jo, počkej, tam na to skurvený lešení, už vím. Fakt vlište mi prdel. Fakt, prosím vás. Já... Tímto žádám všechny autory her. Nedělejte to takovýhle píčoviny s kamerou, fakt ne. Že to je na zabití. Na zabití vás i hráče, ty vole. No jasně, ty vole. Můžete si představit, jak by to bylo úžasně jednoduchý skok, kdyby ta kamera nebyla taková sračka? Tady, ty vole. Kudy teď? No, tudy ne, dobře. Kudy? Asi tudy, no, ty vole. Na ten sloup. Jdi do prdele, ty italská pičo! Jdi do prdele! Kurva už, no dobře, aspoň se rozlídnu, kdyma jsem měl jít. Tudy ne. Tak kam jsem měl skočit do prdele, už nevím. Tudy, jo, tady nějaká časomír. Já nevím, kudy. Jasně, počkat, kdybych přeskákal. Tudy. Já nevím, proč doprčit furt musím dívat. Proč používám takovýhle slušný klení? Já nevím, proč se furt do píči musím dívat na tu skurvenou animaci. Já už docházejí slova. Jak jsem říkal, když mi nahoru vlítne adrenalin, tak prostě... Já nevím, je buď posraný ten kontroler, nebo je posraná ta hra. Já už fakt nevím, ty vole. A ty do prdele, ten kontroler funguje úplně v pohodě normálně, tak já už nevím, co s tím je. Ty vole, já prosím vás, já jsem se tady, když si pamatuju, já si moc dobře pamatuju, když jsem to hrál kurva na poprvé, s klávesnicí a myší, tak jsem se tady sral úplně stejně.
Tam to bylo ještě navíc horší, protože do prdele, když člověk používá VASD, tak při té skurvené kameře neví, kam má skákat. A mi to ještě, kurva, ještě horší. Toho kontroleru mám aspoň do jisté míry přehled, který směr je který, ale té hře je to úplně u prdele, protože se libovolně prohazuje směry skoku kvůli té spičené volné kameře. No, volné. Ani volná kamera. Teď jsem udělal pohyb před a ten debil skočil někam úplně do... Mrdat tuhle hru! Mrdat! Kurva! No bezva, teď jsem na to nešách a stejně... Prda, to mi řekněte, proč když držím tlačítko dopředu, tak ta postava skočí doleva? Já si nechápu, že u kontroleru je to trošičku komplexnější, takže člověk může dělat líp pohyby nalevo a napravo. Jo, takže člověk začne dělat mírný pohyb nalevo a ta postava ten mírný pohyb nalevo udělá. Ale když ho kurva nedělám a ten palec je na místě, tak nechápu, proč ta postava chová takhle debilně. To mě někdo musí vysvětlit. Fakt. Ježiš, já mám deja vu, já mám takový úžasný deja vu, když jsem to do prdele hrál ze skurvenou klavesnicí a skurvenou myší. Tak počkejte. Tohle je doprava. Tohle je doleva. Dobře, nechápu, nerozumím. Tak teďka logicky, když zmáčknu dozadu, tak musí skočit dozadu. Ne, mačkám dozadu a on skočí doprava. Ubisofte, chcípni! Já to doprdele nechápu, když držím pohyb doprava, on se pohybuje doprava, ale když u toho zmáčknu skok, tak on skočí tím správným směrem. To nedává nejmenší, to není logický tohle kurva, to je sračka. Ty vole, ano, abych dořekl tu předchozí větu, já mám furt skurvený deja vu, jak jsem tady jako píča hrál s klavesnicí a myší a jak jsem u toho málem chcípl, protože to bylo ještě horší do prdele. Tady aspoň jakž takž ovládám ten směr, ale ty vole. To si nedokážete představit, jaký to bylo utrpení. Ach, ty vole. Jsem z hra, která má... Aha, no tak teď to nestihnu kvůli té posrané kameře, já už to vidím. Nahoru, kurva, nahoru ty zmetku! Ty vole, ty máš takový posraný štěstí. Já už do toho chci mít klid od tohleté skurvené mysle. Dobře, ještě jeden a konec. Jo, skoč, rozbij si hubu, stejně si nic lepšího nezasloužíš. Magore. No, co přijde teď za sranec? Už nehraju. Jo, bezva. Vůbec nevím, proč tady ten záběr znova. Ty vole, ale... Já už to chci dokončit, prosím vás, let. Já už to fakt chci dokončit. Kam to lezeš, debile? Kam to lezeš, ty... Ty vole. No dobře, klid. Ta trasa vypadá celkem v pohodě, tak mě nemá... Tady mě snad nemá co nasrat, kurva. Já nevím, já už té hře nevěřím. Jo, tady to rovně, tady to... Co? To prděle, vidíte to, ta... Skurvená kamera! Skurvená kamera, protože když se přepne skurvená kamera, tak se přepnou i skurvený směry pro pohyb, takže ta postava se hýbe úplně opáceným směrem. Ty vole, já chytám takový deja vu teďka. Úplně přesně v tomto momentě, když jsem to dal poprvé, jsem si říkal to samý, že bych je za to nejradši zabil. Ty si říkám to samý, ty vole. A to už není prostě nás chyba ovládání, to je fakt chyba, to... Ty skurvený hry. No, takže mi dochází čas. No, bezva. Tady si pamatuju, že jsem se kurva rozčiloval, proč se ten debil nechytá, ono je potřeba držet shift. No, to je dobře, na ovladači je potřeba držet tlačítko pro pohyb rukou, na klávesnici to byl shift. A jak se mi vidíte, furt si to pamatuju, protože tady tohle to pro mě byl traumatický zážitek, fakt do prdele. Mě je to fuk, že si přelámu hnat, já už to chci mít z krku, tuhletu píčovinu. To je padej dolů, kurva. Jednou v životě máš spadnout dolů a neuděláš to, ty vole. Debile zasranej. Už tam fakt dost taky tohohle do prdele. Ani nevím, proč si beru ty prachy, kurva. Byl prosto zbytečný.
naprosto absolutně zbytečný do prdele. No, ty mrtvoly, ty vypadají velmi povzbudivě. Když se mu toho máme chcíp, ty vole. Hele, si vás baví sledovat, jak se... Jo, to je ta ženská, co byla Kleopatra, to je tak jediný, co si pamatuju. Hele, si vás baví sledovat, jak takhle ragím, tak mi doporučte nějakou hru, které budu ragovat, ty si vás to baví, jo. Ty vole. Jen to smím hrát o půlnoci, ty vole, ráno budou sousedí pěkně na straně. Za naprostý sračky jsem dostal. Mě zajímalo, kdo mi v této misi dal 1500. Já chápu, že když dělám mise, takže dostávám prachy od těch zadavatelů, ale tady nebyl jediný živý člověk, který bych mohl dělat nějakou interakci. Tak mi do píči řekněte, od koho jsem dostal ty prachy. No, dámy a pánové, to byla díky bohu, aspoň doufám, poslední pečeť. Tak končí naše komedie. Zlo prohrává a dobro žije. Kurva už, ne. Já už se musím jít někam uklidnit, protože tohle mě tak sralo. A začkejte, já stračit zkontroluju tyhle v menu, že... To je opravdu všechno, kde to je. Tady inventář, předměty. Určitě šest, tady bylo však všech šest, že jo. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Jo, je jich šest, kurva. To znamená, že mám tohle tu píčovinu z krku. Ty vole. Jedno poučení pro vás, dámy a pánové, tuhle tu misi... Víš co, mrdám na tebe. Tuhle tu misi si fakt nenechá... No hlavně, že je jenom slyšíš a ne že je vidíš. Sbírej, vole. Už mě baví sledovat, jak to pomalu mizí, jen tak pro ní za nic. No, tu máš, hraješ dobře. Tyhle, prosím vás, já bych chtěl říct tohle, pro boha. Jestli to budete někdy hrát v budoucnu, jen tak z nostalgie, tak tady to sbírání pečetí si fakt nenechávejte naposledy. Protože to, co vám tak do prděle, to vás tak nasere, že vám to zkazí jakýkoliv zážitek z té hry. Fakt. Díky za pozornost a uvidíme se u dalšího videa.